Kriminálka Kroměříž, máte právo. Hubu ty hajzle! Statuj! A potom zabrali hlídače, který na to přišel. Každopádně přes teda chemikálie a hlídače jsme zatkli Tuhanovskýho. Kolegové, vy jste úplně skvělí, to je další případ, který jste spolu úspěšně vyřešili. To je to tak? Já jsem nadšená. Tak zapínám diktafon. Jméno? Josef Krištof Tuhanovský. Na to narození? 13.8.1973. Zaměstnání? Jsem CEO u Malta Consulting. Co víte o nádrži Novořice? O tom nic nevím. O tom nic nevíte. Byly tam vypuštěny chemikálie ukazující na výrobu drog. O mě nezajímá, s tím nemá naše firma nic. Máme jasné důkazy, že vaše firma, nebo že konkrétně vaši zaměstnanci, s tím mají co společného, takže se mi tady nevymlouvíte. Co za vražený hlídač? O ničem takhle nevím. Ne, neznáte pana Zmeka? Pana Zmeka znám, je to můj dobrý přítel. Ale, ano. Dobře, tady bychom skončili. Vypínám diktafon. Co to jako bylo? Vy mě chcete na něčeho namočit? Do toho jste se namočil sám. Jak se mají vaše děti? Moje děti? No, bylo by škoda, kdyby je ustali bez matky. Co prosím? Tak co pro nás máte? No to jsem ráda, že... Ty vole šéfová! Šéfová! No podívejte se na to, klasická sebevražda, podřezaná. Sebevražda? Proč by dělala sebevraždu na pánských? No to já nevím, ale podívejte se na to, vidíte tu ruku, krev. Vždyť to nedává smysl. Teďka z našeho obecného případ, teď se nám daří. A kde je nůž? No, to už bude asi vaše práce ho najít. To je Zmek! Tohakovský! On zavřel muže! No, dobrý. Tak jdem. Máte právo.
To čeho chcete ano? Protřepat nemíchat. A vás k tomu máte volno v pět? Ty natáčíš celou dobu? Jen jeden pocit na světě překoná kroměřížskou čokoládovou smrzlinu. Vyřešený příklad. Pěkně studená. Jako pomst. Padouchy mám nejraději jako zmrzlinu. U ledu. Padouši se jako zmrzlina. Ne, ty můžeš vysat, já. Padouši jsou jako zmrzlina, je potřeba je držet v pátku. Děkuju. Padouši se jako zmrzlina. Třeba je držet v pátku. Připadně, když náš život je trochu jako zmezlina. Svět je jako kornoutek zmrzliny, který okusujeme. Ale pozor, někdy ty kornoutky okusují nás. Kriminálka Kroměříž, chráníme i vás.